Už v prvním kole jsem je sám od sobě typoval za černé koně soutěžit, protože v Orlici vždycky jazycký sport uměli. Tím a tím druhým pokusem to asi dokázali, i když neznáme ještě jeho hodnotu. Zatím vedoucí Dolní Dobrouč měla čas 15-11. Tady si myslím, že to bude osetiny, těsně osetiny, to bude buď tak, nebo tak. Kluci z Orlice, nemáte kapitána. Který, to je teď kudratej? Co myslíš? Bude to lepší než 15-11? On to taky měřil, no. Má pravdu. 14:54. 14...